Neřekne. Problémy jsou tady v tom, že a i to školství začíná nám takovou dost, je to taky nepříjemné, protože když se ptám rodičů, proč vlastně ti děti nebyly ve škole, tak říkají, že bohužel nemají třeba na to svačinu nebo na to pořádně oblečení. Já si myslím, že tady, co jsme všichni se známe, a já si myslím, že chci poprosit tedy radu, aby v tomhle tom jsme jednali společně a odstranili tyhle ty závady. Podívejte se, kriminalitu tady jako vůbec nemá, protože kriminalita tady na okrese Jindřichov-Hradec, dá se říct, že není nijak vysoká, něco se tady odehraje, ale není to nic zvláštního, že by se tady vykrádali samoobsluhy, nebo přepadávali lidi, nebo vykrádali se další jiné věci, že jo. Jako je to někde jinde. A nebo chceme tedy společně odstranit něco, co nás zatěžuje. Bohužel ta demokracie, co je dneska, je dost tvrdá. A především to odnesli tmaví lidi, to jsme tady my, že jo, my si nebudeme říkat černý, protože jsme tmaví, že jo, černý je něco jiného, než a tomu jako od toho přežili. Chtěl bych sem jenom jedno, že jo, jak tuhle tu věc vyřešit, jo, čekáte na to, jestli se dostaneme tak daleko jako Romové na severních Čechách, anebo budeme řešit problematiku tak, aby se odstranilo mnoho věcí, anebo další věc, z Pechhausu se dělá malý Chanov. Tam nejsou lidi, především ti, kteří by nechtěli pracovat. Tam jsou lidi, kteří chtějí pracovat, ale bohužel nemáme práci. Další věc, jsou tam čtvrtý kategorie byty, kde vlastně žijou v nich děti. Mají jednu místnost. I to je třeba odstranit. A jak se to tedy bude odstraňovat, když třeba dejme tomu, Romové chtějí bydlet v panelákách nebo v dobrých místech, a když není práce, aby zaplatil ten nájem, tak jak se to tedy bude řešit? Zatímco jednání městské rady probíhalo se zavřenými dveřmi, my jsme se vydali na sociální odbor. Já bych se chtěla zeptat, kolik asi tak procent Romů u vás pobírá sociální dávky? Zhruba 70%. 70%. O jakou kategorii lidí jde, nebo vlastně, co to jsou za lidi většinou? Většinou rodiny s nezaopatřenými dětmi. A proč pobírají u vás v Jindřichově Hradci je málo práce, nebo proč pobírají sociální dávky? Tak jednak jsme kraj, kde není v podstatě skoro žádný průmysl, jenom zemědělství, a jsou v podstatě těžko umístitelný. Jednak proto, že tam je nízký koeficient vzdělanosti, ve většině případů nejsou vyučení a jsou absolventi zvláštní školy. A další problém je, že řada podnikatelů je v podstatě nezaměstná skrze určitý předsudky. Myslíte si, že tahle otázka se dá nějak řešit? Dá, ale musí se k tomu přistupovat z obou dvou stran stejně. To znamená neznát jenom svoje práva, ale i povinnosti. Protože řada lidí v podstatě není vedena ani na úřadu práce, o práci se nezajímá, přestože mají děti. Za stav bytového hospodářství v Jindřichově Hradci ručí vlastně tady pan Jaroš. Pane Jaroš, jediná otázka. Romové byty, vaše zkušenosti? No, některé Romové jsou dobře, a některé špatně. Když tak vezmeme celkově, tak 60% je špatných a asi 40% dobrých. Nějaký konkrétní příklad? Měl byste? No. Teď právě máme jeden barák, který je 29, druhá v Ružové ulici a tam je jako kritický stav. Kritický stav, co to znamená? Nepořádek, on se vůbec neuklízí a... Jsou mezi Romy také neplatiči nájemného, tak přibližně kolik jich asi je? No na té 29, druhá, jak tam bydlejí, tak počítá taky 80-85% neplatičů. A v celém Jindřichově Hradci to? No těch 70-60%. O rozhovor jsme požádali i starostu města, pana Petra Hudlera. Pane starosto, mohl byste mi říct, je u vás ve městě takzvaný romský problém? No, romský problém je samozřejmě hodně široká otázka.
romský problém může být velmi vážný a i mírný. Já si myslím, že u nás ve městě jsme v té fázi mírného problému. Máme určité problémy se zaměstnaností, s ubytováním. V současné době zejména s tím, že romské firmy, které se daly na soukromé podnikání, mají poměrně dost značné obtíže v získávání zakázek, velmi těžko uspívají u výběrových řízení a z toho se tedy odvíjí i jejich situace, řekl bych, výdělková. Nám se to odráží v placení nájemného a v některých jiných věcech. Dnes u vás na městském úřadě probíhalo jednání, u kterého byl přítomen i romský zástupce. O čem to jednání bylo a nějaký závěr z toho jednání bychom chtěli? My jsme se s panem Sivákem domluvili, že v nově ustavené radě po volbách se romské problematice budeme zabývat. Dohodli jsme schůzku takovou, že tedy to bude schůzka na úrovni městské rady. Pan Sivák si myslel, že k této schůzce dostane, řekl bych, posilu i z Prahy. To se bohužel nepodařilo. My jsme probrali všechny otázky, které Romy trápí ve městě. Jak jsem už předem uvedl, je to otázka zaměstnanosti, otázka bydlení, i otázka školní docházky romských dětí. I když taková jednání vždycky jsou určitým způsobem v takové napjaté atmosféře, myslím, že ty závěry, které jsme nepřijali, ale na kterých jsme se dohodli, že o nich budeme dál, na nich budeme dál pracovat a že nějakým způsobem dovedeme do konce, jsou dobré. Myslím si, že se nám podaří nějakým způsobem řešit zlepšení zaměstnanosti, trošku zlepšení situace pro firmy, které tedy Romové provozují. A to si myslím, že je ten první a důležitý krok, aby tedy měli práci i v tomto zimním období, které je velmi náročné. Znova říkám, že závěry přímo, aby tedy obě strany se dohodly, takové přijaté nebyly, ale budeme zástupce Rojky informovat o tom, co je teda městská rada schopná ve prospěch Romů ve městě udělat. Vy už jste se vrátili z jednání na městském zastupitelstvu. Nějaké výsledky? Řekněte nám něco o tom jednání. No, jednání od pana starosty bylo seriózní a od dalších jiných členů rady, ale jako furt máme nějaké námitky, že furt máme nějaký zvláštní, jak bych to řekl, zvláštní nějaké vždycky výjimky a tak dále. Ale my ty výjimky nechceme. I sami v radě řekli, že oni vědí, že my to máme tedy dost problematicky získat tu práci. Zase ta nedůvěra, jo, kde tam tedy narůstá u těch gáčů, jo. Ale jsou lidi, kteří nám tedy držejí a fandí nám. Já si myslím jenom jedno, že myslím si, že nějaký výsledek bude z toho, z té rady, a já si očekávám, že ten výsledek bude úspěšný pro Romy zde na okrese Jindřichův Hradec. Pane Markovič. No, na mě zapůsobil nový starosta, teda dosti dojemem takovým solidním, protože vystupování jeho opravdu bylo takový na úrovni a dalo by se říct, že mluvil jasně, akorát tam jeden člen té rady bývalý starosta, ten prostě, jak se říká, víceméně připomíná nám totalitní režim, kde se s Romama jedná prakticky bez Romů a rozhodování padá všechno na primátorovi. Takže tam ani ta spolupráce od toho bývalého starosty ani dneska moc nevidím, že by nějakou snahu měl pomoct Romu. Jak je vidět, tak romská otázka zasáhla i jeho český kraj. Ах, мамо, мамо,
superchio. Chore chave tu mukya. Samo som čavo, sluga ti. Lada me na džana, ani lana nikno. Lada me na džana, mukne same, mukne same. Corcore. Vamo, vamo, superja, chore chave, tu mukya. Som chavo sugaji la dam na jana ani la na dikro la dam na jana mukya same mukya same corcore. La dame na jana, ani la nadikro. La dame na jana, mukya same, mukya same, mukya same, corcore. Chore chave tu mukya akhman akhman te dikho samo som chavo sugaji. Amen.